Čau. Tak jo, dneska tady máme další 3 hry na mobil. Díky moc, že stále podporujete tuhle sérii. Moc si to vážím, díky moc. A pokud ji chcete podporovat i nadále, tak určitě tady na tomhle díle dejte 3000 lajků, ok? 3500, dáme radši 3500, to byste měli zvládnout. Tak jo, máme tady 3 hry, ale já nevím, kde mám mobil. Počkat, co kdybych... Abrakadabra, až je tu mobil. Mi přišel v tomhle krásné vaku, který najdete dole v popisku, anebo tady, nahoře v kartách. No jo, musel jsem si tu udělat ten plak. Musel jsem si udělat plak, protože tyhle vaky jsou fakt skvělý. Tak jo, máme to teda mobil, mám na něm 3 hry, takže jdeme na to. Dobře, jak to určitě už všichni znáte, jako první hru si tady zahrajeme random hru, dámy a panové. A proto jsem si tady vybral Shoal of Fish. Dámy a panové, prostě budeme papat ryby za žraloky. Bude to skvělý, vypadá to skvěle, takže jdeme hnedka na to. Už jsme tady v menu, už jsem to chvilku hrál, aby jsem si vyzkoušel, jak to vlastně funguje. Tohle dělám prostě pořád. Máme tady nějak pár coinů, takže si asi všechno vylepšíme, co si vylepšit můžeme. Takže asi nejspíš to energy. Potom můžeme asi si vylepšit to hejno ryb, jestli se vůbec říká hejno ryb. Myslím, že ano. A dáme si i bonus penízek, to se taky určitě bude hodit. Ten bonus penízek si dáme trošičku větší než ostatní věci. Dáme tap to start a koukejte, jak tahle hra vypadá, dámy a panové. Vypadá to strašně pěkně. Žerem tady rybičky, můžeme sežrat i tyhle zlatý rybičky, ale tyhle jsou strašně těžké na chycení, ale máme jednu, takže super. A můžeme tady dokonce i tyhle rejnoky spapat, takže papáme rejnoky. Jo, my máme sníst 5 rejnoků, jo, takže dobře, to je náš teda úkol, sníst 5 rejnoků. Yes, ještě jednoho a máme to lidi. Tak super, máme to sem. A ještě se napapáme ryb a máme 276 ryb, což je docela fajn. OK. Prostě jsou tady nějaký challenge, papáte ryby, papáte rejnoky, papáte všechno, co můžete, dámy a panové. A o tomhle vlastně tahle hra je. Ale musíte uznat, že tahle hra vypadá o dost jinak než všechny ostatní hry. A je to taková fakt fajn hra. Na mě působí strašně dobře, popravdě, jo. Že to není takový něco, jako že tam žerete, je tam krev a tohle. Ale je to takový příjemný tahle hra, jak bych to řekl. Ano, příjemný, dámy a panové. OK, teďkom musíme sežrat nějakých 5 ryb. White energy fish. OK, white energy fish. Takže musíme hledat tyhle bílé rybičky a ty nám dávají dokonce energy. Ty krásu, tak to je hustý. OK, ještě poslední. Máme ji. Docela dobrý. Zvládáme to docela rychle, tyhle challenge. Je to moc easy na mě. Já se doufám, že dostanu k tomu megalodoviny. Megalodon. Jak se to říká? Megalodon. K tomu megalodonovi. Zvýšíme si tady nějakou energii zase, protože ta energie fakt nám ubíhá. Show si taky zvýšíme. To můžeme dokonce dvakrát, takže jdeme na to. Tak jo, a doufám, že už budu konečně ten rejnok. Co to je? Co to je tohleto? Teď máme nazbírat 500 ryb, což je docela hodně, ale to zvládneme. To zvládneme jak nic. Vezmeme si nějaký ty zlatý rybičky. Pojďte sem, rybičky zlatý. Ona je strašně těžká, pojď sem, rybičko! Ty krásy, dobrý, máme, ale bylo to strašně těžké. Teď si vezmu tuhle velkou, oh my god, dobrý. Teď si vezmu tohle krásný hejno ryb, no krása. Teď tyhle velký ryby, co jsou takový ostatý, dělají nám něco? Oni nás asi zabijí, ok, tak to bychom asi neměli. Jo, my jsme docela poškrábaní, aha. Počkej, škrábem se vůbec, my asi nemáme jíst. Jo, dobrý, máme jíst, dobrý, máme 500, dámy a pánové, takže pohoda. Docela dost peněz jsme za to získali, můžeme si vylepšit i ten bonus, to dáme. A teďko máme konečně toho rejnuka. Nevím, co to znamená, ale uvidíme to v přímém přenosu, co to vlastně znamená, OK? Jací rejnoci. Jo, teď máme nazbírat ty rybičky, ty ostatní rybičky. Teď nevím, jak se tomu vůbec říká, ale tady je strašně moc těch zlatých ryb. Oh my god, ty musíme sníst všechny. Koukejte na ty zlatý ryby. Oh my god, OK, tak to budeme mít štěstí. A tady jsou dokonce bílé ryby. Oh, cože? Tolik ryb. Wow, tak tohle je husté. Takže podle mě, my, když tam budeme mít nějaký ten level, jak třeba teď máme toho rejnoka, tak budeme hledat. Oh, my dokonce měníme barvu. Ty krásu, tak to je hustý. Já chci ještě. OK, mám další barvu. Hustý. Nějaký zlatý rybky. Paráda. Tady jsou další. Máme i energy rybky. Papáme všechno, co můžeme. Tak jo, spapáme teď poslední rybičku. Máme nějaký energy. Ty krása, dokud se máme 1700 ryb. Lidi, 1700 ryb skoro. Tak to je hustý. To je hustý. A dostali jsme dokonce toho rejnoka. Aha. Takže my vlastně za ty levely dostáváme rejnoky. A tohle jo. OK, tak dáme unlock random. A co nám to vybere? Co nám to vybere za žraloka? Oh my god, tak to je obří žralok, dělá si srandu. Vyzkouším ještě tuhle hru za tohle krásný žraloka, ten je rychlej, wow. A můžeme teda papat ty rejnoky, aby jsme teda měli splněnou challenge. Tady ty, že? Jo, tady ty mám papat. Takový ty, co vypadá jako lžičky. Mně to trošku připomíná lžičky, jo? Wow, a ten rejnok za náma tady obří. Je to jakoby nová mapa. Jo, takhle to asi vymýšlej, ale koukejte na toho rejnoka, jak je obří. Tohle bych se bál, OK? Takovej rejnok, kámo. Kde máme ty...
tady jsou, tady takový malý hejničko, no jo. Půjdeme dál a dál, doufám, že někam dojdem. Wow, co to je, to nás můžeš sežrat? To nás můžeš sežrat? To jsem ani nevěděl, že tady jsou nějací jako, nějací zlouni. Dámy a pánové, já si myslím, že tohle byla fajn hra. Jak říkám, je to taková krásná chill hra, nejsou tam reklamy, jak jste viděli, je to krásný, že tam nejsou reklamy. Je to takový jako na pohodku, můžete si tohle zahrát klidně jakoby ve vlaku, v autobuse a tak dále. Sice teďko moc nikde necestujete, protože je tady na světě to, co tady je, že jo, ale rozumíte, prostě je to dobrý na chill, na oddych. Takže téhle hře dávám takových 8 z 10, splnila to, co má a fakt je tam dobrý levlit a máte tam různý challenge a hudba tam je taky fajn. Takže 8 a my teď jdeme na Rageru. A na Rageru jsem si připravil něco velice zvláštního. Já si myslím, že to všichni znáte, ale já jsem si to tady chtěl zahrát. Takže jdeme na Rageru. A ta speciální Ragera je tady Physio šílená výzva, dámy a pánové. OK, tohle je hra od samotného youtubera Physio, dámy a pánové. Je tam Humy, jsou tam prostě všichni. OK, uvidíte, co tam bude, dámy a pánové. A musím říct, že když jsem si to zkoušel a levil jsem na té hře, tak se mi to zdálo docela dobře udělaný. OK, tahle hra není špatně udělaná, dámy a pánové. Koukneme se na všechny minihry, protože já jsem tady farmil před videem, takže to bude dobrý a jdem si to teda vyzkoušet. Vítej ve Physio šílené výzvě. Wow! Wow, on tam mi mluví to, já jsem neměl předtím zvuky, že jo? Já jsem neměl předtím zvuky. Vítej ve Physio šílné výzvě. Krása, krása Fyzi. Fakt úžasný, kámo. Já jsem ani neviděl, že tam je taková hudba nebo takové přivítání, sakra. OK, no dobře. Tak jo, jako první si můžeme tady vyzkoušet lovci klaunů, dámy a pánové, takže jdeme na to. Schválně, jaký to bude se zvukem, protože já jsem to fakt nehrál se zvukem, lidi. Ajaj, všude jsou. Co? Ježiš, já jsem to měl rád se zvukem, já ani nevím, že tam je zvuk, lidi. Já jsem to totiž hrál jako potichu. Tady se směje Fyzi. Ne, to není Fyzi, to byl Humy. To byl Humy, lidi. Oh my god. Ne, to je dom, že jo? Já nevím, kdo to je, dámy a pánové. A prostě chytáme klauny. Máme jich 14. Docela jsem si to nalevil, docela vím, jak to už hrát, dámy a pánové. Takže se nám to docela daří. Máme tady vytvořenou krásnou postavičku, potom vám ji určitě ukážu, dámy a pánové. 20. Dáme 30, dáme 30. Ale to bych musel mačkat, že? Tak, pojď, všechny klauny, červený, modrý, zelený. Červený, černý, všechny klauny. Tak pojď, kámo, 30 tam máme, dáme panové, vládneme ještě víc, farmím, jedu to co nejrychleji zmůžu. Pojď, kde to je tady? O, 40 máme, lidi, ty krásu, 40, a to je můj high score, lidi, já se snažím. Ale ne, bohužel, Ježíš Fyzi, ty jsi skvělý, já jsem fakt nevěděl, že tam takhle mluví lidi a to je skvělý. To je úžasný, OK, to se mi fakt líbí. Takže mám 42. Skvěle, napište, kolik máte v téhle hře vy, protože určitě věřím, že jste si to všichni, ale fakt všichni vyzkoušeli. OK. Pokud ne, tak si to vyzkoušíte. Není to žádná reklama nebo tak, ale zní to docela hustě, OK? Tak jo, teď vám ukážu moji postavičku. Mám tady krásnou postavičku, dámy a pánové. Mám YouTube očička, mám fialový vlásky a samozřejmě zlodějský. Tričko, jo? Takže jo, ale teďkom bychom si mohli něco koupit, ok? Takže odemknu náhodně, protože já tady mám 40 000 coinů, lidi. 40 000 coinů tady mám, takže já si můžu koupit úplně všechno skoro. Ale mně se líbí, počkat, je to ještě nějaká jiná barva? Dáme si teda tyhle sneakers, tyhle vypadají hodně dobře, dámy a pánové. A jak nám tady Fyzi ještě říká, že super, další merch do sbírky, tak to je krása. A zkusíme si hnedka zemiláva. Jdeme na zemiláva, dámy a pánové, ok. Zemiláva, tak jo, Fyzi, ty krásu, ty jsi nám to docela křikl tady. Tady máme doma, ne, já nevím, jak se jmenují lidi. Ne, to byl Vítě, ne? I don't know, tady je Vítě, nebo já už nevím, to je Fyzi, ok, to poznám, tohle je, sakra, jak se jmenuje, já jsem zapomněl jméno. Karolína, ne, já nevím, Kája, jo, tohle je Humy, no krása, dámy a pánové, a Humy ho tady máme dokonce víckrát. My tady jako trošku tryhardíme, ok, takže nemůžeme se dívat na ty obrazy, to nás prostě obíjí o čas, dámy a pánové, takže jdeme, musíme takhle a ne! Sakra Fyzi, za to můžeš ty Fyzi, ale OK, dali jsme docela dobrý, 76 skóre, moje maximum je 189, ano, 189, což je hodně silný, dámy a pánové. Tak jo, tady jsme měli zemiláva, dámy a pánové, a teďkom prostě jdeme na další minihru netka, nebudeme řešit, půjdeme na skákajícího Boriska, což je něco ve stylu Flappy Bird, že jo, takže jdeme na Flappy Bird, dámy a pánové, skákající Borisek. Oh, vypadá to, že Borisek poletí do vesmíru, no tak teda poletí Fyzi, dobře. Jdeme na to, dámy a pánové, Flappy Bird, teď se budu snažit, protože to je pro mě docela těžká hra, takže jdeme na to, OK? Ale teďkom, když máme zvuk, tak se fakt cítím, lidi. Když máme ten zvuk, tak to je úžasný, OK? Oh. A proč jsem to vybral do Rage her, protože tyhle všechny hry, co tady jsou trošku Rage, OK? I ten Fyzio hlas trošku, ale jako musím uznat, jako neudělal to špatně tu hru, OK? Není tam ani moc reklam a tak, takže docela v pohodě hra. A ne, 8! Lidi, tohle musím znova, protože tohle trvalo fakt chvilku, OK? To je trošku závislá černá, takže dáme aspoň 20. Wow, zase 8! Třetí pokus, poslední pokus. Pojď!
Pojď! Dobrý, teď budu tryhard, lidi. Ne! Škoda, ale snad to vyjde příště. Tak jo, to jsme si teda vyzkoušeli skákajícího Boriska, ale teďko jdeme na věž z kostek. Takhle prostě musíme stavět kostky a pokud se netrefíme, tak nám to usekne tu kostku a my budeme mít menší a menší, dámy a panové, takže musíme na to dávat bacha. Vidíte to, teď se mi usekl, teď se mi zase usekl. Jej, moc sekám, dobře, teď se budu fakt snažit. A navíc se to i zrychluje, navíc se to i časem zrychluje, takže oh my god. Jaká škoda. Ježiši, 55! Oh my god, kolik máme high score? 55, takže to je náš highscore, hustě, ty kráso, dobrý lidi, dobrý. Tak jo, tohle teda byla fyziošilená vizuená, má panové, já si myslím, že docela fajn hra, okej? Okay? Sakra, já nechci zemlevo, ale tak jo, když mi nedáš jinou... Jaká škoda, ale snad to vyjde příště. Další minihry budou již brzy, takže možná se k téhle hře jednou vrátíme, dámy a pánové, ale jinak už jsme si teda vyzkoušeli všechny minihry, já si myslím, že docela pohodka a jdeme asi na další hru, což bude hororová hra, dámy a pánové, takže asi jdeme na to a jo, ještě hodnocení téhle hry, fyzio šílená výzva, dámy a pánové, hele, pokud nemáte zaplou Wi-Fi, tak u všeho jsou míně reklam a tady jsem neviděl zatím žádnou reklamu, i když jsme hráli všechny minihry, tak zatím ta reklama tam úplně nebyla, takže já si myslím, že tahle hra je docela v pohodě na to, že to je od youtubera a fyzio, tak tahle hra je fakt good, protože tam máte hodně minihry v sobě, můžete tam vlastně vylepšovat tu postavičku, budou tam i další minihry, jak tady slibujou, takže já si myslím, že tahle hra není vůbec špatná, OK? Tohle hodnotím fakt dobře a já bych tomu dal klidně i 8 z 10, dámy a panové. Šlo by tam něco zlepšit, ale není to zase nejhorší. Tak jo, a my se jdeme pustit do nejlepší hororovky. Teda aspoň myslím, protože teďkom byla hodně vyzdvihovaná na Apple Store, takže se koukneme na to. OK, jdeme na hororovou hru. Tak jo, jako hororovou hru si tady zahrajeme super hororovku s názvem Endless Nightmare Escape, dámy a pánové, OK, takže od někoho budeme utíkat, jako vždycky, ale tahle hra podle traileru a tak vypadala velmi přísně, velmi krásně a dost strašidelně, OK, krásně myslím tím, že má dobré grafické zpracování. No, uvidíme, jaký to teda bude, koukneme se na to, dámy a pánové, já si myslím, že to je fajn. Tuhle hru jsem si neskoušel, protože u hororovek je to lepší, když si to neskouším, protože pak se budu bát víc, že jo, dámy a pánové. A máme tady dokonce nějaké videjko, mám tady zbraň, chlápka. A co se bude dít? Má tam náboj, OK, je to nabitý. Pokud tam bude něco no family friendly, tak to zacenzurujeme, OK? Ne, já se zastřelím, kámo? Ne, kámo, nebiř to do mě! Kámo, nezabij se, prosím tě, nezabij se! Fakt se nezabij, kámo, to není do... Jsme dead. 18.15. nebo 15.8., protože oni to mají naopak v Americe. 2019. My wife and daughter were murdered. Takže jeho manželka a dcera byly zavražděni. Já jsem James a chci najít toho vraha. OK, a ta dcerka asi měla 11. narozeniny, dámy a panové, a právě jsme tam viděli nějakého šilinýho ducha. Zatím tohle ale vypadá velmi pěkně, dámy a panové. Difficulty, dámy a panové. Jakou si dáme difficulty? Dáme si simple, protože simple je pro nás nejvíc simple. Takhle bych to řekl. Wow, já jsem vtipálek dneska. Start game, lidi. Jo, probudili jsme se krásně, máme tam docela tmu, probudili jsme se nějak o půlnoci, ne, kolik je hodin. My to zkoumáme, ten případ, dámy a panové. 22.00, to máme skoro i teďkom tady u mě. No jo, 21.40 akorát mám, no, tak je to podobný. Doufám, že tady nebudu mít duchy, OK? Dobře, máme tady dokonce i svůj heartbeat, neboli tlukot srdce. Bude to možná tenhle chlap, anebo tahle žena? I don't know, ta žena je asi naše manželka, že jo? Find the killer, no, tak to víme, že to mám hledat. Máš tu docela bordel, kámo? Ty jsi spal? OK, on spal na gauči. Tak tenhle týpek je fakt na tom hodně špatně. OK. Co máme tady, dáme prvé? Co máme tady? OK, to jde otevřít jenom to jedno. Ale docela pěkná hra, koukejte fakt, že vypadá docela fakt pěkně. A jdeme teda chodit po na... What the heck right now? Jdeme dort? Wow, ale vypadá to pěkně, lidi. Ty krása, tahle hra fakt je dobrá. Wow, jak to stýká ta krev, ne? Wow. Co? Počkej, nezap... Wow. Wow, kdo seš? Kdo to je, kámo? Tak to není vůbec dobrý, to... Tam nechci jít, kámo. Hej, je to holčička, nebo to je holčička clown? To je nejhorší věc. Wow, holčička. Wow! Okej, tak oni na mě takhle, jo? Tahle hra na mě takhle bude, ty kráso, ale už teď to je lepší než všechny horovky, lidi. TF, já se dám trošku na hlas. Máme tady klíč. Nevím, jestli ho máš brát, okej, ale okej, vezmeme od ducha klíč. To je naprosto normální, lidi, to je naprosto... Už jsme zpátky, tady mám nějaký krásný obraz, no krása, to máme před domem, no hezky. Jako měl bys si ale pořídit lepší foťák, protože tohle je hodně rozmazaný, brácho. Tohle je hodně rozmazaný. Měl bys si pořídit lepší, okej?
Řekněte mi, že opravdu takhle Američani mají vlastně svoji kuchyň zatarasenou, když se tam stane murder, když se tam stane vlastně vražda, tak oni to vážně mají takhle zatarasený a nemůžou tam mít, OK? Když to je jejich vlastní kuchyň a musí si vařit. Vlastně v Americe si nevaří, tam si objednává jídlo, ale může to přejít? Nemůžem. Wow. Takže to je pro nás prostě božská zátarasa. Tohle se houpe, no tak to je krásný, to se vůbec nebojím lidi. Tak asi půjdeme nahoru. Oden, máme tady krvavý stopy, to vůbec není dobrý lidi. Další, ty krásy, máme polovinu domu, prostě zatarasenou, ok? 237, bude se to hodit? Asi možná jo. Ok, tak jo, použijeme teda ten duchovský klíč a jdeme hledat. Tady jsou všechny, nedupe, jo, teďkom se zavřel, kámo, si tam? Dobrý, nech mě už, jo? Ale proč tady máme všechny fotky jakoby zaškrtané? Můžeme se schovat? Asi se schováme, jo? Počkej, schválně mě zajímá, kdo nás teda honí. Wow! Tak tohle je hnusný killer lidi a dokonce to je nějaká žena. Dobře, tak to se mi líbí, protože tohle je hodně hustý, to vypadá hodně creepy lidi. Ajajajaj, no jo. What? On se šel vyspat? A hned to byla naše žena. Jo, teď se nám to krásně otevřelo, máme tady červenou místnost. A holčičku, ježiš, to je naše dcera, dej mi pusu. Aha, to není dcera, fuj, to je panenka. A máme tady iPhone. You should have a good talk with your husband. Ahoj, holky, jak se máte? Máte tady party? Dobře, já nebudu rušit, odcházím, holky. Nenechte se rušit, chcete donést pizzu? Ne. OK, tak nebudu donášet pizzu, v pohodě. A naše žena, dáš mi pusu? Divorce, co? Počkat. Takže my jsme se jako nemilovali? Proč tady jsou furt stejný místnosti, lidi? Co jsou za léky? Medicín. To je asi na nějakou depresi nebo něco, OK? To je asi, wow, co to je za psa, kámo? Ahoj, dogo, čau, já tě tak pohladím, kámo. Dogý signo, ahoj, ty krásy, máme doga. Toho, od kdy máme toho pejska vůbec? Tak jo, našli jsme skrut. Wow. Ahoj. Jo, takže nám ukázala, co máme teda opravit, OK. Na tohle potřebuje screwdriver a tam máme teaser, nice. Takže máme teaser a teaser můžeme použít na co, dáme, panové? Já chci hned použít ten teaser. OK lidi, nějak mi to crashlo, nevím proč, ale asi ještě není úplně jako dobře dodělaná tahle hra. Dáme už konec, dáme, panové, OK, dáme už konec, protože tahle hra nějak mi to spadlo, nevím sice proč, ale nevadí, dáme, panové. Byla to jen taková hledačka a ani to monstrum tam nebylo tak často, takže jsme neměli ani jako kvůli někomu jako někde utíkat, prostě nebylo to moc scary, OK, byl scary sice ten barák a to monstrum, co tam bylo, to jedno, jak jsme se tam jednou schovali, ale nějak potom tam vůbec nechodilo, takže jako na hororovou hru tomu dávám spíš takových 5 z 10, OK, vypadá to pěkně, grafika je fajn, OK, grafika je fajn, příběh je podle mě taky fajn, že tam se snaží udělat nějaký příběh, atmosféra taky fajn, ale prostě strašidelný to není, když vás nikdo nenahání, že jo. Všechny názvy těchto her máte určitě dole v popisku, takže se tam určitě podívejte. Máte tam určitě i odkaz na můj merch, i odkaz na kodlike, takže určitě můžete použít můj kód 5% slevy. A to bylo pro dnešní video úplně všechno. Takže já se s vámi loučím, přeju krásný zbytek dne a ujďte prosím, ahoj! A sleduj mě na Instagramu. Čus!